Zdar, já tě jmenuji Fanlogu. Dneska jsem osedlal svůj bývalou mašinu z dávných časů. GCB už teda nevypadá tak vymazlená, jak se cítí, nebo už je vymazlené, jak jsem ho měl třeba předtím, ale si myslím, že ničemu nevadí. Časově sklidili pšenicu, to následně se slisovalo a Tak jsem dneska byl pověřen, abych nakládal, jelikož obsluha GCB to skládá do skladu s Honimírem UNC. UNH, to je jedno. Takže já jsem byl pověřen, abych to dělal i na polu. A ujmě zase to nezapomněl, když tohle je jako jízda na kole, to se nezapomíná. To funguje furt stejně tohle. Když s tím jezdíte nějaký rok, tak ono to zapamatujete. Kam je přijde, že jsou balíky trošku větší teda. Balíky jsou trošku větší. Měli to být 150, ale na ty vozy se nějak nechtí úplně vejít. Je to dělaný na ty 150, ale jak si tam nechtí jít. Je možný, že jsou trošku přetažený, ono nezastavíte, tak tam ještě nějaký ten centimetr při tom lisování, jak tam ještě naberete při tom lisování. Jinak je to lisovaný listem Fender Rotta na 160W. Tak. Pará to, že jsem to ještě nezapomněl, tak je to dobrý. Jinak, že jsou u nás pomalu v rozběhu, ale bohužel tenhle týden to furt samá voda. Včera jsme začali vlastně zajistit všichni v tomto polu. Den předtím jsme tady udělali půlku v souradě a vyhnal nás déšť. Včera jsme taky začali stíst, to trošku uprchávalo, tak jsme chvilku počkali a nakonec ještě vysvětlo sluníčko, tak jsme to dosekli. Zrno mělo nějakých 12,2 vlhkost, takže úplně v pohodě. Takže to se úplně v pohodě dalo. A sláma byla taky. Chvilku potom ještě byla taková lehčejší, ale ono pak do toho zafoukalo, ještě zasvítilo hezky sluníčko, takže ta sláma se hezky taky doschla. Možná tady trošku to bouchnu. Tak. Ať se hezky zaleze. Jinak tyto vozy jsou dělané. Já jsem ještě ten, kde jsem tady pracoval, tak jsme tady vyráběli. To jsou to podvozky z Horalu. Je to prodlužovaný, vystružený. Dá se na to vozy 14 balíků, případně kdybyste kurzovali každý jak 18. A my na to vozíme 14 balíků. Samozřejmě, kdybyste dělali menší malý průměry, tak teď tam jde víc. Ale my děláme ty 150, takže těch sám jde 14. A vozí se nám, zkusili to vážit, vozí se nám kolem 4,5 metra, 45 metráků slámy takhle. Když frčet, kde je tor, ještě odváží. Tady odváží New Holland 110 a ještě odváží 7,7. Podíváme se, ještě nejsou. OK. Tady je! Ježišmarja, já jsem ho neviděl. Tady zmizel. A jenom jsem ho neviděl ani. Prvně. Vyhlížím, kde je 7,7 a on je tady. Jo. Tak.
Hodíme to tam. Trošku popoj, Pavle. Čo se, Pavle, neboj, všechno to je dobrý. Vklidu se na sváč, Pavle, dej si sváču. A to zatím naložím. Jak samozřejmě už se natočil dost videí, ale uvidíme, kdy to bude vydané. Toto si myslím, že už by nejspíš srpnu, jelikož dneska je kolik 6.20, červenec nebo kdy. Takže to už určitě bude v srpnu, jelikož ještě nemám se stříhaný ani videa ze začátku. Takže doufám, že už tohle dobou bude zpětná vazba od vás, jak se vám ta tvorba líbí. Už je jasný, že ty vlogy byly 2 roky v útlumu, že to jí přestalo bavit obecně. Ty vlogy obecně už teď nejsou takovej, že to řeknu, trend, jako to bylo před 4 rokama, když se začíná 2019, myslím. Takže takhle napíchem to. Dej si, dobrou chuť. Jen si dej. Dej si, Pavle. A posilněnou. Tak. No jo, to je jako jízda na kole, to se nezapomíná s tím manipulátorem. Jinak ten manipulátor má naběháno 5392 motohodin. Už to je pomalu takovej čvojetej manipulátor, no já jsem to vlastně měl od Novoty. Jsem to dovezl někde v roce 2017. Měl jsem to vlastně od Novoty. Ale musím říct, že ten manipulátor je dobrý, že i po těch letech furt necítí na tom joysticku nějakou změnu citlivosti, respektive furt to krásně citlivý, ale to vlastně jde Maritu, co máme, a ten už bude mít podle mě 20 000 motohodin, si myslím, že už bude mít. No. Bude mít dost těch motohodin. Pavle, popojedeš nebo nepojedeš? Pavle, ty když si to rozmyslíš, musíš, vole, ze vším, vole, musíš máchat, vole, musíš jet. Pavle, musíš to stíhat. Tak. Myslel jsem, že budu jít já ze 7.7. Včera jsem hnojil, to jsem bohužel nestihl natočit vlog, myslel jsem, že to bylo odpoledne, ale my jsme pak jeli odvažovat od kombajnu. Tak doufám, že to ještě stihnu. Třeba s tou pomůžu natočit video s tím armáčkem. Případně pak, až budu já hnoj s Fendem a s Megou, a hlavně to natočím. Tak. Valto, podplním. Tak, my jdeme dojít tady pro ty dva balíky. Jinak dneska je víceméně pod mrakem, hlásil přehání, takže dneska se určitě 100% stěkat nebude, si myslím. Takže dneska v klidu svezeme balíky. Pavel ještě po nás dneska zadělává hnojkarátem 3-metrovým od Lemkena, co máme. Takže zadělává hnůj. Takže se tam bude pak se dřepka, tak když teď byl čas, takový klidnější, tak ať se to v klidu udělá aspoň jedno pole. To by se to bylo nějaký 9 hektarů, ale tak ještě podle mě nevadí. Každý hektar je dobrý. To vrzání té sračky mi teda pěkně sere.
jestli to tady měl obsah namazat. Urník. Foukem. Jinak samozřejmě pro ty, kteří jste nesledovali vlogy nebo Instagramy, dělám zde okroulička, vrátil jsem se po dvou letech. Primární obsluha stroje Fendt, ale samozřejmě víte, jak to zemědělství je, musíte dělat všechno ideálně. Takže já jezdím s čím je potřeba, jezdím. S tímhle, někdy s Desertorem klidně, někdy s Holandem, někdy s Casem, prostě co je potřeba. A to v zemědělství je, a jako na farmách, takže jak jsme malý podnik, máme kolem 700 hektarů, takže jsme malý podnik, některé podniky mají výměru jenom třeba pšenice 700 hektarů, ale to by jsme malá farma, malé družstvo, takže ale na to, že jsme malé družstvo, tak máme docela, myslím si, že moderní techniku, takže další věc, takže to si myslím, že je super. Já jsem překvapený z té převodovky, že tam nejsou žádný velký rázy při tom řecení a tak po těch motohodinách, protože třeba už po těch vlastně už ty manipulátory při těch velikých motohodinách už prostě pak mají svoje mouchy, že jo? Takže to mě docela překvapilo, že to furt takhle jako jede. To je super. Půjdeme, za to vydrží stejně jako Manitou. To už takový strejda, ale víte, jak to je. Když máte jeden manipulátor, je to málo, chtěli byste dva. Když máte dva, je to stejně málo, protože furt ty dva mají prácu a už byste potřebovali třetího. A stejně věřím tomu, že i kdybychom měli tři manipulátory, tak furt se najde něco, že furt na ty manipulátory práce je. Jo. Právě když můžou házet hnoje, rovnou se může vozit mobilí přihrnovat, nebo nakládat kamiony, ty cokoliv, jo? Nebo to můžete skládat jiným manipulátorem tady, pak druhým manipulátorem na stou tam. Takže všechno se dá využít, že manipulátor není nikdy dost. Tak. A jedeme. Zají, pojď sem. Máme v oběd, kurník. Tak. Šup. Je to na takovém kopečku, tak to svážím dolů. Ať si to zběží, to nemusí jako na svahu. Ono mi to jako nic neudělalo, tak ať si to v klidu nakládáme. Máme tady dole. A je to. V chillu, jak se říkalo. Jsme sklidili ty dvě pole pšenice, jsme měli ranou, ta byla jediná zralá. Takže teď jsou řepky. Ostatní pšenice ještě nejsou úplně zralý. Takže tyhle byly jediný řepky, jsou okolo 100 hektarů. Takže ty už jsou takzvané na spadnutí, to kdyby do toho byly nějaký kroupy, tak to je hotovo, to je vybavené. Protože to už ty řepky jsou krásně suchý. Samozřejmě některé stopky ještě ne, ale tak tolik nevadí se stejně. Po ideálně, když je suchý celý, jelikož my ještě bereme řepkovou slámu, sbíráme. Takže ty s tím stíláme pod jalovice. Takže to je dobrý to mít. A tak. Takže já myslím, že by to pro tenhle fanu bylo všechno, pokud se ti video líbilo, dej like, dej komentuj, pokud tě něco zajímá, ptej se, můžeš mě podpořit na PayPalu nebo tady v komentářů pomocí díky.
podpoříš moji tvorbu. A můžeš koupit i merch na farfan.cz v kategorii Instagram, YouTube, kde máme merch nebo plecháčky, stylový plecháčky, pro které si dáš kakao, kávu nebo čajíček nebo rumíček. Pokud jí samozřejmě 18, jestli ne, tak to do toho si nemá kakao nebo čaj, jo. Takže takhle. A díky, že jste se koukali. A u dalšího fanouku se mějte a zdar!